Ahoj, opět se hlásí doktor Zeta Galvin s dalším dobrodružstvím ze hry World of Warcraft. Já jsem se pokoušel včera natáčet další díl, ovšem internet nespolupracoval, neustále vypadával. Ježíš, zase zpátky. A po asi třech pokusech, kdy jsem se to pokoušel nahrát, ono to vždycky vydrželo tak minutu, pak to vypadlo a konec, tak jsem se na to pak vykašlal po třech pokusech, ale mezi tím jsem samozřejmě stihl splnit ten quest, kdy jsme tady orkům z Warsong klanu, který tady plundrují Stone Talon Mountains, zničili ty zásoby, tak to půjdeme odevzdat zpátky teda do Ocean Vale. Normálně my se do těch Stone Talonů nikdy nedostaneme, protože nás to furt táhne zpět do Ocean Vale. Za chvilku budeme mít takový level, že Stone Talon nám bude k ničemu, ne? No jasně, a půjdeme rovnou do Dezolace. Ach jo, to expení s těma Edlumama je úplně na prd. Takže burn, baby, burn! Wonderful! As promised, Viola, your river. Viola? What the fuck? Já nejsem Viola. Jo, voila! jo. Tak jo, voila. A já jsem myslel, že je Němec a on je to fakt Francouz a já dělal ten francouzský přízvuk správně. Je très voulez-vous, ne, dobře. Budeme se o to pokoušet, když to neumíme. A co si vezmeme? Ksak, no, plášť laboratorní je sice hezký, ale je mi k ničemu. Sekra je nejdražší. Ha! Nahlaš se Bugovi. Gear Whisper. Byl film, který se jmenoval Horse Whisper. Zaříkávač koní, myslím, že nebo něco takového. A je pořad obsah Dog Whisper. To je jako zaříkávač psů nebo něco takového. Tak tohle je zaříkávač ozubených koleček. Nebo součástek. Ach jo. Do Stone Talon. Počkej, ale kam do Stone Talon? Ne, to není, to je tady. Ježíš, já musím zase jet tam dolů. Já musím jít zase tam dolů, pod ten důl. Tam je schovaný ta elfka. Počkej, tam není elfka, důl. Kde je ta elfka? A hlavně Gear Whisper nebude elfka, že? Elfka by byla něco jako Whisper, nebo Tree Whisper, nebo Flower Whisper, nějaká, něco jako hippie, ale to musí být gnom, nějakej, nebo zběhlej goblin, třeba to bude zběhlej goblin, který se přidal na stranu Aliance, ale to pochybuju. Byl tady vůbec ve WoWku někdy jako v rámci toho příběhu nějaký, byly tady nějaký zběhové, co se týče jako, teď paradoxně jsem, paradoxně mi přijde, jako, že určitě byl nějaký člověk, který zběhl k hordě, ale vůbec si nejsem jistý, jestli existoval nějaký ork, který zběhl k lidem, respektive k Alianci. Ty bláho. No, to je zajímavý. No, tak jsme zase zpátky tady v dole. Teda, jako musím říct, že ty questy tady nejsou moc dobře udělané. Ty nový. Že to je dost. To je dost špatné teda. Tak. Je to gnom? Aha, já myslím, že tady je elf. Tak, jo, tady je elf a vedle je gnom. jo. Je dobré tě zase vidět, Galvine. Díky za záchranu v Ashen Vale. Je sakra škoda všech těch gnomů, které jsme ztratili. Seš připraven se do toho pustit? Bůh ukazuje na bombu, cože? Out. OK. Drž hlavu dole, Galvine. Není potřeba na sebe upoutávat pozornost.
Vypadá to, že orkové plní ten balón nějakým druhem horniny z dolu. No, takže mám jít do dolu, vzít jim nějakou tu horninu a on to pošle profesorovi na prozkoumání, abychom zjistili, co je to zač. A já se vsadím, že to je něco, co umocní výbuch té obrovské bomby, která tamhle visí, která mě fakt znepokojuje. No a u toho ještě zabijeme šest těch orků. Proč ne? To jsou oni? Tyhle mám zabíjet. Tak jdeme zabíjet. Akorát na mě tady útočí jeden. Táhni orku. Jsem musel dávat ten fear teda, ale... No, on doběhne. Quest. Nějak se mi to všechno odznačuje. Vždycky ty cíle. To mě štve trošku, jako. Pojď sem! Au, cože? What the fuck? Dobrý, ještě že ten Warlock to zvládá, tohle to. No, nějak se mi všechno... A teď to tady nebudu zkoumat, protože tady jde další. Yoda. You know, take or! Ale vezmu si, neboj. Tady si vezmeme. 10 jich mám vzít. To potřebuje ten profesor tolik vzorků, nebo co? Au, mě štve to, on se to podhazuje. Přerušuje mi to kouzlení. Hele, on tam na mě hodil vlastně ještě jeden vzorek, že jo? Tady mi na mě hodil vzorek. No, 10 vzorků, ale evidentně nenacházím jen tak někde pohozený, takže musím vždycky zabít nějakého toho pitomýho orka, který to nese. Jo, já jsem si chtěl kouknout interface. Kombat možná. Protože mě se to strašně odklikává, se mi zdá, že tam něco nefunguje. Že... Ale nic jsem neměnil, tak to by mělo fungovat blbě. To spíš já funguju špatně asi. To možná asi já funguju špatně. Počkej, já ho nevidím. Ach jo, tady. No už vidím, že on mě vidí taky. Tak, s tím si poradí Voivolker. My zautočíme na tohle. Au, já jsem to nestihl dokouzlit. Tyjo, Voivolker si to docela dává. Koho by mám ještě za ty démony? Sukubu ještě, že jo? Sukuba je spíš taková... Ona spíš jako je na ten crowd control, že ona je... Ona je znehybní. Ona je okouzlí. Očaruje je. Protože je svůdná a sexy. Akorát trošku nebezpečná. No, samozřejmě my si je dáváme úplně easy, protože jsou o 2 levely nižší. Možná i o 3 někdy. Já zapomínám sbírat ty šutry. No, hoď to na mě. Ty taky. Tak. Hodíme na tohle Seat of Corruption. Kam jste to hodili, hoši? Počkej, to hodil jenom jeden. What the fuck? Co druhej? Vy to hodili druhej. Hele, co ty tady? Když jsem tě ještě nezabil. To se teda divím, že jsem tě ještě nezabil. Počkej, nedostali já nějaký... Víte co? Víte, co myslím? Že to nevíte. Kouzla. Nedostali já nějaký kouzla? Kdy přijde? Jsem hrál něco jiného asi. Jsem hrál jinou postavu, tam jsem dostal... Jo, to jsem hrál na streamu, jsem hrál Variora. Tam jsem dostal nějaký kouzla, který... Protože vždycky se vám to hojí... Na lištu, že jo? Vždycky nový kouzlo, pic ho na lištu. Jinže tady mě právě překvapilo, že... Ale nazdar. Že tady jako se to nedělo. Mě štve je další věc, že to Drain Soul. Hele, já bych s tím Drain Soul byl spokojený. Pokračujem v tom
v tom rantu na Drain Soul. Já bych s tím Drain Soul byl spokojený, kdyby to šlo kouzlit. Kdyby to šlo kouzlit za pohybu. Ježišmarja. Jo, kdybych u toho nemusel stát. Tak by Drain Soul bylo super. To je jako o tom žádná, to by mi nevadilo. Ta jeskyně je docela velká jeskyně, no, to je důl. To je důl a to tak z doly bývá, víš, doktore, že jsou velký. Tak. Au. Pa-pa-ra-pa-pa-pa-pa. Tady jich je. Hele, kolik ještě potřebuji zabít těhle? Ani jednoho. Tak to udělám jen tak pro srandu. Au. Au. Pojď sem, Voidwalkere. Démon seš a někde lítáš, máš mi pomáhat. Hele, super, máme hotovo. Máme hotovo, oba questy splněny, můžeme pádit zpátky. Hej! Můžeme pádit zpátky k té neobvyklý dvojici tam. Ježi, ono se to začíná respawnovat. Musíme je zabíjet? Nebo nemusíme zabíjet? Nemusíme, oni jsou to, oni jsou zaneprázdnění. Dobře, tak je nebudeme rušit v té jejich důležité práci. Zbytečně se nebudeme zdržovat. Ale já jsem dostával... počkej, tohle sak... Take the allure... Jo, to musím vrátit akorát. To musím akorát vrátit. Mám jsem zase nesplnil quest. Tak, hele, Heliano. Zabil jsem je všechny. Teda všechny. No přesně tolik, kolik si chtěla, plus nějaký jen tak pro srandu. Agility stamina, hele, já nemám žádný náhrdelník. Agility stamina je úplně jako k ničemu, ale ta stamina je fajn, takže si vezmeme staminu. Dobře, agility stamina už máme prsten. A nebo si můžeme vzít síla stamina, ale to je všude stejná síla, takže si vezmeme tohle, to je jedno. A tady je ten Eligible Orc Letter. Book si vzal ode mě ten dopis. Ježíš Maria, proč na mě útočíte? Teď vám nic nedělám teďka. Jsem úplně neškodný varlok tady. A začal ho prohlížet. Zajímavé. Book přičichl ke svitku. Wow, troubling. Že si s tím dělá potíže, že si s tím dělá starosti. Book falls the paper. Book přeloží papír na půl a podívá se na mě. Nerozumím ani písmenku, co je tady napsaný. Pokud je to vůbec nějaký písmo. Mohl by to být taky toaletní papír. Rozhodně to tak voní. Jo. A proto je dobrý si občas ten quest přečíst. Občas jsou tam fakt zajímavé věci. Víte, ale to musí být strašně nevděčná práce, psát ty questy. Jo, hele, Minx mluví plně orkštinou. A je blízko. Takže musím zpátky do dolů a najít jí. I pravděpodobně hlouběji uvnitř. Stojí tam a je k ničemu. Nezapomeň si ten svitek. Skvělý, takže musíme jít zase zpátky. To je dobrý, tak to jsem mu mohl vrátit ten... To jsem... Ježíš Maria, to si akorát zase přidělávám práci zbytečně. Nedělal ti to příliš potíže, doufám. S těmihle vzorky bychom měli být schopni přijít na to, co plánují s tou horninou a velkou bombou. Hele, já myslím, že to je docela jasný. Nepotřebuješ být zrovna nějaký extrémně chytrý detektiv nebo profesor nebo vědec, aby si přišel na to, co plánují s bombou.
A pokud víš, co plánují s bombou, no tak ti může být docela jasný, co plánují s tou horninou. Takže myslím si, že jsem to vyřešil. Galvin opět vyřešil vše, co bylo potřeba vyřešit. Zabil všechny, které bylo potřeba zabít. A myslím, že je jasný, co se tady děje. Tak, hele, Minx je tady. Co tady děláš, Minx? Hele, to je taky ta. To je taky gnomka. Má hustý brýle. Interesting. Má hustý brýle. Joj, co to má na té hlavě? Wow, tak to je masakrózní. Super. To je hezký. Tady máš dopis. Ne, já jsem si to... Ah, fuck! Rip ears. Sorry. A... to mě sere tohle. To má být sranda. Ach jo. Ten dopis je ve skutečnosti rozkazem z hordího vrchního velení, nebo z vrchního velení hordy. Někdo, kdo se jmenuje Overlord Kromgar, zadal v podstatě úkol nebo rozkaz, že mají kompletně vytěžit tenhle důl. Z té horniny, která se jmenuje Azure Ironflake. Nebo respektive ta Azure Ironflake se dostává z té horniny, kterou tady vytěžejí. A je to čím dál tím horší. Plánují smíchat Azure Flake s výbušninami, které jsou uvnitř té obrovské bomby, která je venku, a vyhodit do vzduchu Vinčírskou pevnost. Cože? Vinčírská pevnost půjde do háje. Nemůžeme si dovolit ztrácet jediný moment, Galvine. Vezmi tuto přeloženou kopii dopisu a vrať se k Bugovi. Bude vidět, co dělat dál. Oh shit, rychle jdeme, jak se jmenuješ? Tanmote, pojď. Rychle jdeme, Tanmote. Útočí na nás, Tanmote, zab ho. Musíme varovat Buga, musíme varovat Vinčírskou pevnost. Chystaj se jí zničit. Uhněte. Zelený kůže. Bugu! Další goblin. Tak, co se tam píše? Kapky potu se linou bugovým přerostlým čelem, jak čte tento přeložený dopis. To je špatné. Opravdu, ale opravdu špatný. Musíš varovat lorda Falouméra ve Vinčírské pevnosti. Cože? Ono se to hejbe? No hejbe, ale je to na místě. Ten goblinský balón zlétá. Je příliš pozdě. Ne, tady stojí, to je v pohodě, hele. V pohodě. Nemůžeme si dovolit ztrácet čas, Galvine. Budeš muset... Cože? Budu muset řídit ten horkozdušný balón. To si děláš srandu, ne? Bugu, ty vole. Bugu, co blbneš? Já neumím řídit horkozdušný balón. Jak? Nemám nejmenší ponětí. Ale nemáme čas se hádat o detailech. Chytí se toho lana. Nebo spíš toho žebříku. Jestliže nějakým způsobem dokážeš zastavit ten balon a přežít, nahlaš se lordu Falouméerovi, asi se to bude číst, Falouméerovi, ve Vinčírské pevnosti na západě. Hodně štěstí, počítáme s tebou, všichni na tebe spolíháme. A jestli mě teďka omluvíš,
poběžím o život. No, tak to je super, tak jsme dostali úkol, který je opravdu perfektní a myslím, že si ho asi užijeme. Musíme zabít tady tohle parchanta ještě, než tam vlezeme. No a to bude pro dnešek všechno. Milí zlatí, já vám tady děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Vypoletíme tady tím horkovzdušným balonem napichovaným výbušninami. Tak čau.